To mi, ne, to mi neříkej, že tohle zbyla noha, že to... V dnešním videu se podíváme na Scooter Fail Compilation 2019, OK? Teďka jsem si všiml, že kanál Undialed, nebo tak nějak se to vyslovuje, fakt jakoby nevím, prostě tady ten určitě to... Co děláš? Určitě to všichni znáte, všichni to označují na Instagramu, aby je sdíleli. Tak tady ten kanál teďka zveřejnil Scooter Fail Compilation 2019 a já jsem se rozhodl, že když dlouho nebylo reakce na vaše faily, tak se podíváme dneska takhle na 7-minutovou kompilaci failů prostě celkově z celého světa za rok 2019. Co bych měl zmínit na začátek, tak můj novej merch, OK, RGB merch, jak trička, tak mikiny, všechno teďka nově skladem na www.freescoot.eu. Chtěl bych, aby se kupovali, než to bude pryč, protože na březen, duben chystám nějakou novinku, tady vidíte, je to úplně masakr, takže rozhodně kupujte tenhle, protože pak už dostupnej nebude, ok? Všechny ty merče, které dělám, tak jsou limitovaný, jsou to limitky. Tak jo, a ještě poslední věc, skutkem náš koubiškářský tábor, jestli nevíš, co dělat v létě, pár asi nějak 18, 15, tak nějak míst, je poslední turnus, jo, třetí turnus, který jsme přidali, protože ty dva, které jsme měli původně, se vyprodali, takže třetí turnus je hned po tom prvním, ok, vím, že to je hrozně zmatený, ale podívej se na www.skutkem.eu a tam dáš přihlásit se a tam je třetí turnus dostupný, takže jestli nevíš, co v létě, pojď na začátku července, druhý týden července, skutkem.eu je jasná volba. OK, takže merch, skutkem, všechno. A jdeme na to. Na to nemám co jiného říct než... No family, OK, no family! Určitě, jestli si pamatujete tady ten merch, tak tady ten merch, no family merch, vznikl díky reakcím na vaše faily, takže si ho tady asi takhle nechám oblíknutý, protože to je takový jakože... tematicky, OK. Jdeme na to, doufáme na začátek, nepříjemná věc. Týpek dostal do hlavy, ty vole, backflip na záda. Já tady tomu nebudu ani moc říkat, to spíš nakonec tak to vždycky nějak zastavím, něco si k tomu řeknu, ale jakože uvidíte prostě jak tomu, jak to na to reaguje. EV Park, tam byl myslím, že MDM, mám pocit. No a váhy, backflip, přetočený a šup dolů. Backflip, ty. Tak tady to byl takový double kill. Backflip, aaaah. Flat 540, do držky. To je nějaký street tag. Ty kráso, hej, jsme, když to slyšíte prostě úplně, jak to tam plaskne. Nepřejmě na ruky. Jo. Jo. Backflip in. OK. Feeble. Whip out. Týpek se vyvrkl kotník. To je jak kdyby se dostalo mě. No tak to bylo to vtipný. Já jsem si, že třeba ten týpek mě proletí tou vitrínou. Že by jel a proletěl by to vitrínou, to by bylo celkem vtipný, ale... Já. Ty krávo, no tak tady to. Ježišmarja, na ní to prostě spadlo. Jau. Ty vole, to úplně smash, ty vole, to je hrozně moc fejmu hned za sebou, ty vole. Žádná vomáčka kolem, žádný písničky, nic prostě. Koukáte na samý držky, ty vole, já úplně, jau, ty vole. Ty ještě se nedalo to schodu. Pičo po křichtě. Ty král. Jo. Ty vole, mi to mé bolí za ně. Pak tady to týpek si musel zlomit nohu. To není možný. Vidíte tu nohu tady? Ty vole. To bylo dobrý.
bože. Jau. Hej, to jsou takový placáky. Tak tady to je prostě věc, která by se stala mně. To je typická věc, která by se stala mně. Manuál, ty vole, na prozem. Ty vole, no family, no family, jak svině, no family, ježišmarja, no family. Já prostě nechápu takovýhle věci. Samozřejmě, že jsem to zase. Přibář svinu. Pleč 40 a na zem jak svině. Ty krávo. Tak tady to je nepříjemný jak svině, to máte sedřený nohy úplně do mrtě. Do hlavy zase. Tak tady něco bylo. Tu mu nějaké ujela u koloběžka. Tak ty pak zlomená noha. Ježiši, já to bolí dozad, jak se, já to vidím a bolí mě to. Proto nedělám věci přes věci, triky přes věci. To já bych takhle dopadl. Aaaaaaah! Mě to normálně, já se úplně mučím při tom. From rifle v rádiusu do hlavy. Já si chci normálně breče, tak to vidím. Pak to byl jumpek, svině tohle. Dobrý flip. Chce bochu do hlavy. Manuálek. Takový. Týpek malý. Ok, tohle bylo trošku komický. On úplně letěl a úplně se díval, kam ta koloběžka letí. A tady se úplně díval tu koloběžku, že? Hej. Kam jdeš? Ještě, že měl helmu. Tohle jsem myslel taky. Ježiš to... Ty vědy se napíchnete na řídítka. There it goes. Tak jako dobře to rozlomil. Dobře to rozložil tu koloběžku. No ty vole. Ty vole, se na to nechci dívat. Ale ještě dvě minuty. Moment to bylo. OK. Jo. Ten skatepark znám, tam jezdí ten. Ten, co má na tom. Na hlavě, na helmě. Ten znám videí. Double backflip. Ty krávo, to musí být takový. To mi, ne, to mi neříkej, že tohle zbyla noha, že to... Ta noha? Čau rodeo. Vidíte ten čumák tady? To je rodeo. Ne, ne, já teďka točím, jo? Já pracuji. Já vydělávám na tvoje granule. Jo, fuj, já mám úplně, jenom je husí kůži z toho, já mám jenom z toho husí kůži. Prostě ta noha nemá být takhle mohlá, kurňa. Jo. Proč to děláš? No family!
Au. To, ten týbek byl trošku jít při těle, tak to je ústý. Já. No, to jsou věci, které by se staly úplně mně, prostě kdybych dělal něco takového jednoduchého do rádiusu. Já. Tak tenhle to zachránil. Tak OK. Wow. Lidi, tady to byla reakce na Scooter Fail Compilation 2019. Lidi, noste helmy, protože ta koloběžka není to úplně bezpečná věc, jo. Takže může se nám stát cokoliv, jenom při tom, když vyjedete z baráku, to jste viděli třeba jenom ve videu, když tady byl Martin Mašek, vyjel jsem z baráku, udělal jsem manuál, neuvědomil jsem si, že je mokro a udělal jsem takhle zádička. To vždycky ten míček hodí, abych mu hodil na zpátek. Doufám, že se vám video líbilo, bylo tak moc rychle natočený, jen tak jakože, aby něco bylo. Já teďka plánuji víc zase jezdit a takhle, jak jsem vám říkal, teďka jsem měl nějaký, jako jsem řešil své osobní věci, tak jsem neměl čas natáčet, ale teďka to bude ready a jedeme na plný pecky. Můžete mi napsat do komentářů, jaký videa byste chtěli, jestli mám třeba zkusit nějaký videa typu, že mám udělat třeba double desku, že mám udělat nejmenší koloběžku, že mám udělat takovou tu prodvojenou desku. Takovýhle věci, které vidíte v zahraničí, už je prostě lidi dělali, ale v Česku to nikdo neudělal, tak bych to mohl udělat já, mohl bych být já ten v Česku. Kdo by dělal takové věci, protože díky Gizmany, která mě podporuje, tak mám možnosti takové věci dělat, protože to mají starý kousky, který se můžou zničit. Takže mi dejte vidět do komentářů, co byste chtěli, abych natočil, ok? Sdílejte tohle video, sejte to mě určitě na Instagramu, protože nový telefon a budu, je to dobrá kvalitka, už jo, instastoryčka, všechno fotky, takže sejte mě na instagram.com/freescoot a mějte se hezky, ločím se s váma, píš s váma lidi. Já jsem freescoot, se mnou jde celý klub, děláme hru. Se mnou jde celý klub, já jsem freescoot.